červenci tohoto roku byl jmenován do funkce diecézního biskupa po zesnulém prvním biskupovi Františku Lobkovicovi jeho apoštolský administrátor Monsignor Martin David. A my se budeme moci připojit k prožití slavnostní bohoslužby s uvedením nového biskupa nejmladší diecéze do úřadu, která proběhne v katedrále Božského spasitele v Ostravě. Živě ve čtvrtek od 16:00 odpoledne. Společně na nohy.